včerejšího setkání, když uvidí zkrátka jako totožné, některé totožné slajdy. Já teda jednak děkuji za pozvání, znovu se představím, jsem Dušan Romportl z Vůkozu, to je ten rezortní ústav s nejdelším názvem, který si dovedete představit, a jsem hlavním řešitelem právě tady toho projektu Divland, který se sestává, vlastně to centrum se sestává z 11 institucí, které, jak vidíte, vlastně zahrnují celkem široké spektrum organizací, jak od rezortních ústavů Ministerstva životního prostředí v čele teda s tím hlavním řešitelským pracovištěm VUKOS. Máme tam zahrnuty partnery Agenturu ochrany přírody a krajiny, Českou geologickou službu, Český hydrometeorologický ústav a výzkumný ústav vodohospodářský. Z těch rezortních partnerů zároveň v tom týmu jsou zahrnuty i vlastně všechny klíčové univerzity, které se problematikou ochrany krajiny nebo krajinou a biodiverzitou jako takovou zabývají, a důležitým partnerem je i Botanický ústav, tedy co by zástupce Akademie věd. Já se dovolím nejprve ve stručnosti představit ty hlavní cíle projektu toho centra, které sledujeme, ale protože bych nezvládl obsáhnout vlastně tematicky veškeré ty konkrétní úkoly nebo cíle, které řešíme, tak se potom zúžíme jenom právě na ta témata krajiny a biodiverzity, kde bych na dvou pracovních balíčcích ukázal takový jako dosavadní postup řešení. Cílem projektu hlavním není nic jiného, než vlastně vytvoření toho centra, jeho etablování zkrátka na české scéně, které by bylo schopné generovat výstupy, které by byly jednak využitelné pro nějaké dlouhodobé strategické plánování v oblasti ochrany přírody, krajiny a biodiverzity, ale zároveň chceme reagovat i na aktuální problémy, které se obecně v tom kontextu krajiny, změny jejich ekosystémů a v oblasti biodiverzity objevují. Z těch konkrétních cílů, byť teda i tak jsou celkem dost obecné, je třeba zmínit asi na prvním místě vývoj a vlastně nastartování, etablování nějakého komplexního systému standardizovaného monitoringu krajiny, tak jak funguje třeba v řadě evropských států nebo i mimo evropských, ale inspirujeme se hlavně v těch zemích Evropské unie. A potom specificky se vlastně zaměřujeme spíše na ty aktuální problémy v jednotlivých typech ekosystému, ať už to jsou lesní ekosystémy, agroekosystémy, kde zejména v kontextu změny klimatu, ale i dalších podmínek prostředí, se snažíme navrhnout jakási opatření, která by měla vlastně představit jakousi kuchařku, co v těchto těch ekosystémech si počnou dál. Dál se věnujeme hodnocení stavu biodiverzity, v jakémsi smyslu rozšíření toho současného monitoringu na identifikování, nebo s ohledem na identifikování těch klíčových faktorů jejího ohrožení a dalšího možného vývoje. A specificky se potom věnujeme problematice biologických invazí, de facto na požadavek Ministerstva životního prostředí. To já tak s tím mikrofonem podivně manipuluju, tak doufám, že to není až tak rušivé. Nebudu už detailní rozvádět ten poslední cíl, který si můžete přečíst. Z hlediska obecného uchopení toho projektu, tak většinu těch otázek řešíme na celorepublikové úrovni. Tomu odpovídají třeba i ta data nebo měřítko, ve kterém pracujeme, definuje ty datové sady. Ale zároveň celou řadu problémů logicky můžeme řešit nebo otázek jenom v nějakých pilotních územích, které jsou typicky ale v pojmu ty jako jakýsi reprezentanti typů krajin nebo konkrétních typů ekosystému. Zejména se to týká pracovních skupin lesní ekosystémy a agroekosystémy. A z hlediska metodického uchopení, tak nejdříve vlastně v rámci těch jednotlivých tematických skupin typicky definujeme ten současný stav a problémy, které se objevují, případně v nějakých otázkách je dlouhodobější vývoj. Na základě těch identifikujeme konkrétní trendy vývoje, ať už třeba negativní, pozitivní a podobně, a snažíme se třeba v některých ohledech i predikovat další vývoj. A konečně nad tím navrhujeme nějaký konkrétní třeba ukazatele, pomocí který by bylo možné
možné kvantifikovat a exaktně sledovat změnu podmínek systémem nějakých agregovaných indikátorů a finálně navrhujeme nějaká opatření, která by mohla vést k nápravě toho problému nebo těch identifikovaných otázek. Vlastně celý ten projekt se rozpadá do 5 takových jednotlivých tematických skupin. Resilientní krajina, lesní ekosystémy, agroekosystémy a půda, biologické invaze a funkční biodiverzita. A nad tím vším činí ještě jakýsi syntetický balíček, který jehož nebo pracovní skupina, která ovšem svou činnost nastartuje až asi v dalších letech řešení. A pod těmito jednotlivými skupinami potom ta témata řešíme v rámci jednotlivých balíků, z nichž ale jenom vlastně v případě právě té skupiny A, resilientní krajina a funkční biodiverzita, bych představil nějaké konkrétnější detaily. Tento první skupinu, resilientní krajina, vede Kateřina Pixová z ČZU a rozpadá se nám právě do 3 balíků, pod kterými zase máme rozdělený konkrétní working activities, nebo prostě, jak to říct, jednotlivé tásky, kterým se věnují zase týmy napříč tím konzorciem. A když se zaměříme třeba nebo podíváme detailněji na ten první cíl, tak jeho, nebo první pracovní balíček, tak jeho cílem je vlastně identifikovat na základě už existujících dat, které prostě se tak jako tak produkují, vlastně využít je k tomu, abychom dokázali popsat jednak stávající vývoj nebo dosavadní vývoj a dynamiku krajiny z hlediska její struktury, kvality, využívání a podobně, definovat třeba změny heterogenity a podobně a navrhnout vlastně ucelený systém indikátorů, tak jak tomu je třeba právě v těch monitorovacích systémech ostatních zemí, který by umožnil dlouhodobé sledování změn třeba i v kontextu změny klimatu a podobně. K tomu zatím jsme představili jakýsi přehled na základě rešerše teda indikátorů, které se nejčastěji používají a datových sad, na kterých tyhle ty analýzy stojí, a rozdělili jsme prostě podle kvality nebo míry používání vhodnosti těch dat prostě si to do nějakých skupin a stanovili jsme prostorové rámce, v kterých chceme tyhle ty ukazatele hodnotit, definovat, jak už v časové ose, anebo dále do budoucna predikovat vývoj těchto ukazatelů. Pracujeme jednak v pravidelné síti Evropské environmentální agentury, kterou dále členíme hierarchicky do menších skladebních jednotek. A když můžete si to jednoduše představit, že třeba každé políčko té pravidelné sítě kilometr na kilometr a 100x100 metrů máme doslova nakrmeny množstvím informací o krajině, jak z hlediska toho dosavadního vývoje, tak i nějaké současné kvality třeba přírodních podmínek, takových těch neměných gradientů a podobně. Vedle toho ale pracujeme i s jakýmisi organickými jednotkami typy přírodních krajin, které vidíte na tom obrázku vedle. V těchto prostorových rámcích jsme teda stanovili na základě už nějakých jako definovaných dat nějaké základní ukazatele, kde jsme hodnotili jejich vzájemný vztah v případě takzvaných krajinných metrik, které popisují zrovna třeba strukturu krajiny nebo intenzitu jejího využívání, abychom na základě toho vybrali co možná teda jako nejobjektivněji ten vhodný set, a tady jsou nějaké ukázky, jak s využitím těch stávajících databází produkovaných na národní úrovni, jako je třeba Zabaget, konsolidovaná vrstva ekosystému, nebo námi vyvíjená databáze Topland Use, tak podobně nad daty třeba produkovanými na úrovni Evropské unie, ať už to jsou koperníkovská hotová data, známe Corineland Cover a podobně, tak zkrátka připravujeme tyhle ty výstupy. Vedle toho ale pro řešení zvlášť těch aktuálních problémů a toho vlastně operativního monitoringu třeba i mezi sezónních nebo jenom teda sezónních změn v krajině. Tým Petry Šímové z ČZU zase ve spolupráci s návaznosti s dalšími partnery využívá potom dálkového průzkumu země, kdy opět rozvíjí metody, nebo spíše konkrétní indikátory, které mohou zachycovat heterogenitu
heterogenitu krajiny, rozložení třeba teplotních gradientů v krajině, vlhkost půdy a podobně, které zkrátka spíš vystihují takový ten gradient model, než nějaké konkrétní třeba kategoriální proměny, které jsou typické pro ta už vektorizovaná nebo hotová data. K tomu je potřeba logicky mohutná výpočetní kapacita, proto využívají nástroj Google Earth Engine nebo jiných cloudových metod, jako je třeba Sentinel Hub a podobně. A v rámci tady toho prostředí, no, tohoto prostředí umožňuje opravdu jako masivní využívání už existujících družicových snímků a podobně. V poslední pracovní skupině funkční biodiverzita, kterou vede Karel Choboc a AOPK, tak se snažíme vlastně v rámci čtyřech balíčků jednak teda vyhodnotit stávající monitoring biodiverzity tak, jak probíhá v České republice, jaké nové nástroje a metody bychom do něj mohli implementovat, abychom zkrátka ten způsob monitoringu a vyhodnocování stavu biodiverzity někam posunuli, a poslední balíček řeší specifický problém ohrožení biodiverzity a nastavení nějakých konkrétních nástrojů, které by mohly vést k zlepšení tohoto stavu. Opět v tomhletom balíku figuruje tým Petrišínu, já jsem se moc napil těch limonát, jak se omlouvám. Opět v tomto týmu figuruje tým Petrišínové, který zase s využitím dálkového průzkumu země a metod modelování potenciální distribuce druhů využívá vlastně hodnocení vztahu výskytu druhů ke konkrétním faktorům prostředí a na základě toho modeluje, to se snažím ukázat, potenciální distribuci těch konkrétních druhů. My tak zase v rámci našeho týmu na VUKOZu a na Přírodovědecké fakultě UK využíváme databáze ENDOPu a nějakého uceleného setu proměnných, který nám vlastně podává podobný obrázek, a syntézou těchto dat je možné vlastně jaksi modelovat, no, predikovat potenciální rozložení biodiverzity napříč taxonomickými skupinami nebo rozděleně do nějakých funkčních skupin. Tomu opět musí ale předcházet analýza dostupných nálezových dat z hlediska třeba jejich rozložení, přesnosti, vůbec regionální distribuce, charakteru vlastně toho časového sběru, z jak dlouhé historické doby můžeme ta data využívat a podobně. Velmi přínosným, nebo takovým bych řekl, slibným přístupem je opět využití nástrojů DPZ nebo dat DPZ a využití zase jako metod data science pro automatické vlastně detekování potenciálně vysoké biodiverzity s využitím třeba hypotézy spektrální variability, se kterou se zase v některých evropských zemích už hojně pracuje, ale zase jinde je třeba rozporována, že to není prostě úplně univerzální teorie platící napříč různými typy krajin, ale nevím, jestli to je ještě Petra Šímova a tamhle nahoře, tak když tak dotazy k tomu směřujte přímo na ní, protože ona je lídrní právě tadyhle toho balíku. V rámci takové syntetické skupinky, která se sice tak lapidárně hodnocení biodiverzity, má ale proběhnout syntéza těch stávajících přístupů s využitím existujících dat a nových moderních metod, které právě rozvíjí tým Petrišínové, kdy se snažíme na základě kombinace toho expertního pohledu, kde experti na ty konkrétní taxonomické skupiny očekávají výskyt toho druhu napříč jednotlivými ekosystémy nebo biotopy a kde naopak podle třeba nálezové databáze se reálně ty druhy vyskytují, tak už v tomhletom balíku jsme zkrátka jako učinili nějaké předběžné vyhodnocování vlastně kvality těch existujících modelů a jejich posouzení. Výsledkem z toho mohou být opět takovéhle nějaké prostě mapy potenciální distribuce třeba celých taxonomických skupin, ale zrovna včera jsme diskutovali, že ta cesta nebude úplně jak přímočará, ale máme konec konců na ten projekt 6 let, takže si s tím ještě dokážeme hezky vyhrát. Posledním balíkem tady toho této skupiny je potom vlastně
téma řešící ohrožení biodiverzity, které je vysloveně pod taktovkou kolegů AOPK, ale zase předpokládáme využití už těch znalostí nebo výsledků z těch předchozích balíků nebo i jiných pracovních skupin, kdy cílem je vlastně nastavit nebo aktualizovat koncepci záchranných programů, vyhodnotit detailní faktory, které ohrožují ten současný stav biodiverzity. A zrovna z toho třeba vypíchnu jenom tu část záchranných programů, která... Jo, dobrá, která vlastně v současné době vychází z nějaké koncepce z roku 2014 a právě ta záplava nových informací a možností umožňuje stanovit prostě nový postup nebo nové aktualizovat zkrátka ten celkový koncept tak, aby doslova byl up to date. Z toho ještě je zajímavá informace o přípravě koncepce záchranných programů pro biotopy, protože tak, jak máme třeba červené seznamy druhů a pro některé z nich se připravují záchranné programy, tak na základě vlastně nedávno publikovaného červeného seznamu biotopu České republiky se teda objevila i myšlenka nebo ta idea koncepce záchranných programů pro celé biotopy, které jsou schopné hostit třeba nějaké specifické druhy, takže tady to je takový prostě pracovní plán v průběhu, který právě takhle dlouhodobý projekt v celku jako s velkorysým rozpočtem umožňuje řešit. Takže to je aspoň ve stručnosti vše těch dalších tematických balíků, kdybychom do nich zabředávali, co všechno řeší, tak bych vyplnil zkrátka celý ten odpolední blok, ale alespoň takhle v krátkosti jsem rád, že jsem mohl představit zaměření toho našeho centra. Takže děkuji za pozornost a pokud máte nějaké dotazy, tak jsem připraven. Tak já moc děkuji panu Portlovi. Vidím, že dotazy zatím žádné nepřišly na váš Mentimeter, posílejte dotazy. A já bych se tedy ráda zeptala k té vaší prezentaci, jestli počítáte s tím, když děláte ten monitoring vlastně toho rozložení biodiverzity v čase i s využitím těch původních dat, tak jestli počítáte s tím, že potom bude k dispozici nějaký nástroj, který by určoval právě v tom období daném, to znamená třeba, nevím, před 20 lety, před 10 lety, nevím, jak to třeba plánujete, tak na to se chci zeptat, jestli tam budete mít nějaké jakoby časové období, který bude zjistitelné, jak ta diverzita vlastně by postupovala. No, o tom... Děkuji za dotaz. Úplně jsme neuvažovali o tom, abychom hodnotili vlastně ty historické změny biodiverzity. Spíše jako řešíme, do jak vlastně dlouhé historie nebo prostě zpátky můžeme využívat ta nálezová data, nakolik se zkrátka ta krajina změnila a tak, abychom prostě nevztahovali nějaký výskyt prostě druhů 30 let starý k podmínkám prostředí, které se v té lokaci mohly nějak změnit, z hlediska třeba kompozice krajiny, její struktury, ale i třeba kvality toho využívání. Takže vysloveně jako nějaké porovnávání toho historického vývoje jako za cíl nemáme. Spíše třeba tým kolegy profesora Chytrého a Honzy Divíška z Masarykovy univerzity se zabývá i predikcí vlastně distribuce druhů do budoucna s využitím nějakých scénářů vývoje klimatu, takže to by mohlo být jako, jo, tak z hlediska toho časového měřítka celkem jako zajímavá úloha, ale zase ty otázky jako disperze třeba jednotlivých druhů, nelze to prostě jako dělat nějak strojově na prostě velkých škálách, prostě napříč teda taxonomickými skupinami, ale opravdu se individuálně věnovat jednotlivým druhům z hlediska jejich schopnosti disperze v nějak třeba měnícím se prostředí, takže no, uvidíme, jak ten výstup bude vypadat. Dobře, děkuji za dotaz. Děkuji, že jste poslali ještě jeden. Takže dotaz zní, máte v rámci projektu řešení ohrožení biodiverzity v důsledku nástupu nových technologií? No, tady se přiznám, že to úplně nerozumím dotazu, jako co jsou nové technologie a jako jak ty jejich důsledky mohou, nebo jak zkrátka jako máme vnímat to, co teda přímo tu biodiverzitu bude ohrožovat, ale nových technologií... Může to být výstavba nějakých nových datových center nebo něčeho takového ve smyslu záboru půdních
půdy a podobně. Nebo nevím, jak to bude myslet. Pracujeme prostě zejména v rámci toho balíku krajina s nějakými prostě dosavadními trendy vývoje krajiny ve smyslu jeho využití, prostě identifikace těch procesů, jako je suburbanizace, já nevím, fragmentace krajiny, její třeba, já nevím, intenzivnější využití v některých oblastech, nebo naopak extenzifikace a opouštění v dalších, ale pracujeme vlastně s tím dosavadním vývojem, protože jakýkoliv predikování těch jako zase trendů využití krajiny, to je velmi jako ošemetná záležitost. Vy třeba ikonický článek Petra Verburga někdy prostě z doby před krizí, ten prostě měl jako stanovil několik scénářů vývoje, ani jeden z nich se nepotvrdil, protože rok na to přišla prostě krize a jako nějaký jeho ekonomický předpoklady se vůbec nenaplnily, takže tady na to jako vratké pole bychom se úplně nepouštěli. Ale jako z hlediska nových technologií ve smyslu třeba, já nevím, větší jako elektromobility, jestli může dojít tím pádem k nějakým, no, nějakému jinému způsobu jako intenzity třeba využívání dopravní sítě, jak to může ovlivnit třeba jako disperze nebo migraci druhů. No, popravdě ne, ale možná jako, já nevím, kdo tu, ten dotaz položil, ale jestli by ho dokázal upřesnit, tak bych dokázal i odpovědět. Možná. Já to zkusím upřesnit. No, ne. Tak já vám děkuji. Jestli už nejsou žádné další dotazy, tak bych poprosila o dalšího přednášejícího. Děkuji vám. Tak a já tady vítám pana Skálu, který nám řekne něco o tom, jestli potřebujeme informační rozcestník pro efektivní preventivní ochranu zemědělské půdy před vstupy rizikových látek. Já počítám s tím, že ano. Děkuji, předávám vám slovo. Tak, děkuji za slovo. Dobré odpoledne všem. Děkuji pořádající agentuře CENIA za pozvání a za možnost zde prezentovat. Děkuji Technologické agentury České republiky za podporu v řešení tomuto projektu. Tento projekt je řešen, začal své řešení v roce 2021, takže to bude, řekněme, takové zatím obecné představení toho projektu, s tím, že teda některé výsledky už budou také prezentovány. Já jsem tu prezentaci uvedl otázkou, jestli potřebujeme nějaké nástroje nebo nějaké informační rozcestník, který se týká vlastně znečištění půdy v České republice, a já se vám budu snažit tou prezentací samozřejmě říci, že ano, a ty důvody proč a jakým způsobem bychom to chtěli docílit a jak toho dosáhnout. Moje jméno je Jan Skála, jsem z BUMOPu, což je teda také výzkumný ústav, který má dlouhý název, tentokrát je teda pod záštitou Ministerstva zemědělství, je to výzkumný ústav meliorací a ochrany půdy. A tento projekt vznikl v rámci teda řešení toho projektu v rámci prostředí pro život. Proč jsme vlastně tento projekt vůbec podávali a jaké byly ty východiska podání toho projektu? V posledních letech legislativa, která se týká ochrany půdy a zejména těch hygienických indikátorů kvality zemědělské půdy, prošla několikrát aktualizací toho zákonného rámce, kdy byly přijaty nové vyhlášky.
a v podstatě byly změněn i, řekněme, nějaké paradigmy, jak tím vyhláškám a tím limitním hodnotám v rámci těch nastavení přistoupit. Proto jsme v podstatě tento projekt podávali, abychom v podstatě na základě výsledku toho výzkumu a toho projektu byli schopni poskytnout objektivní informace, které se týkají právě znečištění půdy z zemědělského půdního fondu. Jak jsem řekl, ta legislativa prošla několika zásadními změnami, ať už otázka těch limitních hodnot příjmu pro zemědělskou půdu v rámci takzvané vyhlášky o podrobnostech ochrany ZPF, což je vyhláška číslo 153/2016, a další vyhlášky, které se týkají přímo vstupu vlastně rizikových, nějakých rizikových matricí do půdy, jako jsou sedimenty z vodních těles či kaly z čistíren odpadních vod. Takže to je ten, řekněme, takový ten obecný rámec, proč jsme ten projekt vlastně podávali. Tady je vlastně ten, řekněme, ta změna vůbec toho chápání těch limitních hodnot, kdy v podstatě ve všech zrušených vyhláškách, které původně se zabývaly ochranou zemědělského půdního fondu, existovaly pouze jednostupňové limity ochrany zemědělské půdy, s tím, že v těch nových vyhláškách už se pracuje s nějakým hierarchickým vícestupňovým limitním systémem, který má několik stupňů a k těm stupňům už se nám nějakým způsobem i vztahují nějaké kontrolní mechanismy i nějaké zásady managementu té zemědělské půdy. Tady je to tak ve stručnosti nějakým způsobem naznačeno. V současnosti v té vyhlášce, nové vyhlášce o podrobnostech ochrany zemědělského půdního fondu jsou stanoveny dva, konkrétně jmenovitě dva limity, takzvaný preventivní a indikační limit. Ten remediační limit zatím není nějak stanoven. Jestliže půda v podstatě z těch indikátorech, které jsou sledované, což jsou teda toxické kovy, to znamená těžké kovy a organické polutanty ze skupiny tzv. POPs, persistentních organických polutantů, jak je vlastně definuje nebo uvádí Štokholmská konvence, ke které se Česká republika zavázala, tak v podstatě, jestliže půda v těchto parametrech je pod takzvaným preventivním limitem, dá se považovat, že ta půda je pod běžným zatížením, jsou to běžné obsahy vlastně v té půdě v rámci České republiky a nevztahují se na to nějaké jasně dané limity, zákony, omezení toho managementu. Samozřejmě jakoby v tom zákoně je psané, že jakákoliv úmyslné znečištění zemědělského půdního fondu je zakázané, ale pokud je půda pod preventivním limitem, nevztahuje se na to omezení týkající se aplikace kalů, aplikace sedimentů, hnojení, managementu té půdy, osevních postupů a podobně. Pokud půda teda překračuje ten preventivní limit a je pod indikačním limitem, tak se považuje za už půda, která je pod určitým antropogenním tlakem, tudíž v podstatě jsou tam už nějaké omezení toho managementu té půdy. Nesmí se tam aplikovat kaly z čistin odpadních vod a sedimenty. Pokud ta půda překračuje indikační limit, to jsou limity, které už jsou takzvaně effect-based, to znamená stanovené vůči konkrétním účinkům, to znamená vůči konkrétním rizikům, tak poté v podstatě ta půda už je zase zakázaná aplikace těch pomocných půdních látek, zároveň už je omezené například i hnojení v případě, že ty hnojiva mají prokazatelně zvýšený obsah toho prvku nebo té látky, která byla překročena v tom indikačním limitu. Když se podíváme tady na tu tabulku, která je přímo z té vyhlášky, tak vidíme, že v rámci té vyhlášky nám ta vyhláška limituje celou řadu těch hygienických parametrů, to znamená rizikové prvky, ale i nějaké organické polutanty. Tak je to poměrně, samozřejmě to splnění té vyhlášky se samozřejmě ověřuje analyticky, což je poměrně nákladná záležitost. V případě vlastně celého toho balíku těchto parametrů se pohybujeme v řádech desítek tisíc, to znamená pro ověření té půdy. Zároveň v té půdě máme v té vyhlášce celou řadu specifik, jak s těmi hodnotami nakládat. To znamená, že jiné parametry třeba pro prvky platí pro lehké půdy, to znamená půdy, které mají nízkou sorpci těch prvků, mají vysokou pak mobilitu těch prvků půdě, to znamená velkou promyvnost těch prvků, a jiné pak pro vlastně řekněme ty běžně zrnitostně nasycené půdy. Zároveň v té vyhlášce existuje takzvaná možnost jaksi ulevení z těch hodnot preventivních v případě takzvaně geogenně anomálních půd, což znamená, že ty půdy v podstatě z hlediska svého vzniku, to znamená původu toho substrátu, nemají nikdy šanci splnit ani tu limitní vyhlášku, a v případě například aplikace sedimentů v těchto oblastech by v podstatě, kdy se navrací materiál v podstatě autochtonní původní z toho území, by v podstatě by to bylo znemožněno. Takže je tam celá řada, řekněme, specifik,
pro které v podstatě nemáme dostatečnou informační podporu a my bychom v podstatě tímto projektem tuto situaci chtěli nějakým způsobem změnit. To samé se týká pak těchto vyššího stupně těch indikačních limitů. Opět je to poměrně složitější systém, kdy už se tam počítá s různými extrakcemi na základě různě silných činidel, jako lučavka a rusičnan amoní, to znamená, počítá se tam s nějakou mobilitou a s nějakým konkrétním rizikem, ať už přestupu těch látek do rostlin, nebo přímo, řekněme, humánní zdravotní rizika při pohybu na té půdě. Takže je to poměrně, řekněme, složitý systém a řekněme, cílem toho projektu je tento systém nějakým způsobem řekněme, nějaké vhodné nástroje pro jeho pochopení a správné používání. Proč se tím zabýváme v rámci výzkumu? Jednak chceme propojit různé datové sety, to znamená, chceme na základě best available data, to znamená shromáždit co největší množství dat, které vychází z různých zdrojů, z různých vzorkování, různých analytických metod, takže chceme ty data nějakým způsobem validovat, propojit, zjistit přechodovost mezi těmi jednotlivými databázemi a podobně. A na základě toho pak pomocí best available models, to znamená nejlepších, řekněme, modelů pro ty jednotlivé parametry, predikovat obsahy těchto látek v území celé České republiky, respektive v území v rozsahu všech zemědělských půd v České republice. Je to teda otázka přípravy a zpracování dat, což teď v podstatě probíhá, kdy se zabýváme různými typy teda látek, to znamená těžké kovy, organické polutanty, kde je prostě předpoklad různého chování z hlediska fyzikálně chemických vlastností těchto parametrů. Proto budeme predikovat nejen na základě vlastně těch parametrů, které máme analyticky změřené a budou vycházet z různých monitoringů dostupných v rámci České republiky, ale i na základě dalších dostupných doplňkových parametrů, které mají velkou šanci, že nám přesní tu predikci, nebo ti velmi dobře třeba korelují s některými těmi cílovými parametry. Takže je to i otázka výběru těch vhodných doplňkových kovariantních proměnných tak, aby jsme co nejlépe zlepšili tu predikci a dostali nejlepší modely pro ty jednotlivé cílové parametry. Co se týče výběru těch jednotlivých doplňkových proměnných, tak je to otázka, řekněme, rozlišení těch parametrů, aby jsme měli rozlišení v celé České republice dostupnosti a zároveň dobré korelace s těmi cílovými parametry. Takže bude se vybírat jak z geografických faktorů, to znamená využití půdy, deriváty digitálního modelu terénu, geologické vlastnosti té půdy a pedologické vlastnosti té půdy, jako zrnitostní složení pH půdy a podobně. A pak samozřejmě na straně těch antropogenních vstupů, jako jsou, řekněme, atmosférické vstupy, to znamená depoziční zdroje, různé bodové zdroje či liniové zdroje. Dále tady je pak potom, řekněme, z té vlastní činnosti už máme v podstatě nějakým způsobem připravené datové sety pro ty rizikové prvky, pro ty těžké kovy z těch dostupných dat, které máme. Vidíte, že ta density, ta hustota je poměrně slušná, že v podstatě máme velmi dobře pokrytou tu Českou republiku a teď postupně dáváme dohromady i ty jednotlivé doplňkové proměny, tak aby jsme mohli to nejlépe predikovat. Vidíme, že třeba ty geologické substráty pro ty prvky budou velmi významné. Je to i otázka pak, řekněme, té depozice v té severní části České republiky a podobně. Takže teď postupně dáváme dohromady ty vektorová data nebo rastrová data pro ty doplňkové proměnné, tak aby jsme mohli získat ty nejlepší data pro tu validaci a tu tvorbu modelů, predikci, cross-validaci těch modelů. Obecně my budeme testovat celou řadu modelů, já nechci být úplně specifický, nechci to rozbírat do podrobností, protože ty jednotlivé, řekněme, prvky a látky budou mít různou odezvu na ty doplňkové proměnné, takže v podstatě každý ten model bude testován samostatně, jak pro predikci, tak pro tu validaci. My budeme mít tu velkou výhodu, že máme celou řadu různých vstupů, že ta validace bude probíhat vždy na nezávislých měřeních, to znamená že nějaké datové sady budeme používat čistě pro predikci, to znamená pro nastavení modelu a pak pro predikci a jiné datové sady čistě pro validaci. Co se týče těch výsledků, tak z těch jednotlivých po té fázi modelování a predikce, validace těch modelů vzniknou jednak certifikované mapové výstupy, to znamená prostorový odhad jednotlivých těch cílových parametrů vedle té vyhlášky. Dále bude
Součástí budou prostorové odhady pravděpodobností překročení těch limitních hodnot, které jsou stanovené pro ty zemědělské půdy. Dále prostorový odhad pravděpodobnosti, že ta půda nebude splňovat alespoň v jednom parametru ty dané hygienické limity dané vyhláškou. A dále samozřejmě ty otázky, které se týkají těch specifik v rámci té vyhlášky, to znamená pravděpodobnost, že některé obsahy můžou pocházet z těch geogenně anomálních obsahů, dále informace pro právě to rozlišení, jestli se jedná o lehké půdy či ty běžné půdy, tak aby ten uživatel toho výsledného nástroje měl tu informaci k dispozici. Druhým výstupem je metodika, která bude certifikovaná metodika, kterou si u nás zadal UGZUS, Ústřední kontrolní a zkušební ústav zemědělský, a ten by se právě měl týkat nějakého operativního postupu k stanovení těch geogenních anomálií, protože ten zákon a ta vyhláška není nějak specifická, jak toto prokázat, tak v podstatě celá řada těch krajů, které mnohdy o těch sedimentech rozhodují, se s tímto potýká a potřebují nějakou metodickou podporu, kterou by jim tato metodika měla dát. To znamená, je to otázka nějakého optimalizace vzorkování datových vstupů a interpretace těchto dat s tím, aby bylo možné prokázat, objektivně prokázat ten geochemicky anomální obsah v té půdě. A poslední, což bude otevřený nástroj, webový nástroj, který bude v podstatě vizualizovat a zároveň dávat dohromady všechny ty informace, které vznikly, to znamená jak z té metodiky, tak z těch mapových výstupů. Bude to webové rozhraní volně přístupné, kde si každý uživatel bude moct dotazovat ty jednotlivé vrstvy toho prostorového odhadu, bude si z toho moct dělat své výjezdy, nějaké sestavy na základě volby vhodného regionu pro analýzu vhodných polygonů a agregovat z toho nějaké své výsledky. To se týká v podstatě všech uživatelů, které by mohli nějakým způsobem to užívat, ať už dotčené odpovědné subjekty ochrany ZIPu či vlastníci. Já děkuji za pozornost a vidím, že tam tedy jsou nějaké otázky, tak předám slovo kolegyni. Tak já děkuji, začneme prvním dotazem. Vzorky pro výzkum bude asi poskytovat celá škála zainteresovaných osob, vlastníci, hospodařící subjekty, stát a podobně. Víte již, zda je ochota spolupracovat? Nevím, jestli je myšlena ta otázka ochota spolupracovat těch institucí, která poskytovala data, nebo těch... Těch vlastníků asi jednotlivých, kteří, nebo tak jsem to pochopila, kteří by vám poskytli vlastně souhlas pro odběr toho vzorku. Já věřím tomu, že jakoby ta ochota spolupracovat je, protože my, řekněme, ročně dostáváme desítky podobných žádostí o podobné posudky na, jestli se obsahy skutečně většinou od krajů, je to většinou od krajů, případně přímo od konkrétních osob, které chtějí už nějakým způsobem například aplikovat ty sedimenty, a ta otázka té aplikace sedimentu je natolik složitá, že mnohdy prostě ty hospodařící subjekty to odrazuje, což je mnohdy škoda, že řada těch sedimentů prostě ty jakostní parametry má, a když jdou na vhodnou půdu, tak prostě není důvod, proč to nenavracet na ten zemědělský půdní fond. Takže na nás se obrací jakoby v rámci naší činnosti celá řada těch subjektů, ať už z hlediska, že chtějí aplikovat sediment, co mají teda dělat, jak to mají dělat, či pak z druhé strany z oblasti kraje, jestli teda mají dostatečně jako informace a správně posuzují pak ten vlastní případ třeba té aplikace té z těch sedimentů. Takže ano, myslím si, že rozhodně jakoby nebudeme mít nouzi o ty uživatele. Děkuji. S tím mám ještě poslední dotaz. Kdy počítáte, že bude veřejně dostupné webové rozhraní, které připravujete? Počítáme, že v nějakém pilotním verzi budeme už jakoby v druhém roce řešení projektu pracovat, v finále bude teda za 3 roky. Výborně, tak já děkuji. Omlouvám se, že tady nevyšlo na všechny dotazy, ale můžete se tady skálu ještě odchytit, pokud tady bude ještě. Ano, určitě, a jinak teda po tomto webové rozhraní bude dostupné přes geoportál naší instituce, přes přímo jakoby geoportál Výzkumného ústavu meliorací ochrany půdy. Tak já vám děkuji za pozornost a pozvu dalšího přednášejícího. Tak, přivítala bych pana Matu. Ano, dobrý den. Tak,
jsem se úplně ne, v pořádku. Takže prosím, dávám vám slovo a povězte nás něco o vytvoření celorepublikové sítě monitoringu dopadů, klimatické změny na růst a stabilitu lesů. Už se těšíme, díky. Takže ještě jednou dobrý den a děkuji za tuhle příležitost a děkuji za váš čas, který jste si udělali. A já vám budu povím něco o naší nově zakládané síti pro monitoring dopadů klimatu a hlavně klimatické změny na lesy v České republice. A je to projekt, je to v rámci projektu TACHER a podílí se na tom Česká zemědělská univerzita a Fakulta lesnická a dřevařská, ze které jsem já, a dále Botanický ústav Akademie věd, Výzkumný ústav lesního hospodářství a Mendelova univerzita v Brně. Takže jak asi většina z nás ví, nebo vás ví, klimatická změna, zejména sucho, vysoké teploty mají obrovský vliv na lesy. Po celém světě, nejenom u nás, dochází destabilizace lesních ekosystémů, lesy odumírají, mění se druhová skladba. A u nás bylo takovým velkým příkladem negativním a právě velké sucho v letech 2015 až 2018, které mělo za následek tu obrovskou kalamitu lesů, kdy odumřelo velké množství zejména smrkových porostů. Nicméně vidíme, že odumírají borovice, odumírá problém má buk, takže spousta těch klíčových lesnických dřevin má problémy a právě zatím je zejména klimatická změna, nejenom lesní hospodaření, ale klimatická změna. A právě teďka je otázka, nastala otázka, odumřejí obrovské plochy lesů. My vlastně hledáme, co vlastně sázet, protože ten les chceme obnovovat. Lesnictví u nás jsou zvyklí většinou vysazovat ty lesy, ale najednou, jaký druh vysadit, a nikdo neví. Většina tady těch, každý teda hodně lidí si myslí, že ví, ale každý si to myslí jinak. A když hledáme empirická data, tak nic nenajdeme. Tak jsme najdete jako lokálně, ale nic systematického. Což pak samozřejmě vede, že když se vysadí ten druh špatně, tak tam tak do 50 let přijde, jsou zbytečné náklady na to zakládání, jsou to velké náklady, že to je na to velmi negativní dopady a budou to mít negativní dopady pro budoucí generace. A bohužel právě překvapivě, když pak hledáme ty data, tak jsme nenarazili na žádný systematický monitoring v České republice i přes ty obrovské negativní dopady, na které všichni platíme ze svých daní právě na obnovu lesů, což je taková překvapivé. Proto jsme se rozhodli a v rámci projektu TACHER v roce 2020 začít zakládat, protože ta síť je rozsáhlá, takovou první jako celorepublikovou síť na promonitoring vlivu klimatu na dřeviny. A snažíme se tu síť mít přes celý gradient, od hor po nížiny. A právě k tomu ta síť je právě založená na ne úplně nové technologii, ale nové generaci automatických dendrometrů od české firmy TOMS, která sídlí tady v Praze, a na jejich vývoji jsme se podíleli taky. A ta síť je postupně rozšířována. O té metodologii budu mít nějaký pár slajdů. My jsme viděli, jak to vypadá, tady to zelenou barvou, tady máme ukázku z různých ploch, máme síť právě ploch po České republice, tady máme z různých typů lesa, a tady ty šípky ukazují ty dendrometry, které, když se pak připevní na ten strom, tak pořád vlastně každých 15 minut monitorují tloušťkové změny kmene. A jenom, že není to, asi si řekneme, samozřejmě nepřišli jsme s ničím novým, že chceme kvantifikovat nebo hodnotit, jak klima ovlivňuje lesy, to je samozřejmě otázka už dlouho. A to je jen takové zhrnutí těch metod. Nejčastěji se děje to, že ty lesy jsou pravidelně přeměřovány, ale jsou přeměřovány na síti je inventarizace lesnická každých 5 let. Nicméně je to jenom každých 5 let a sucho třeba přijde na 2 roky. Takže to navíc ta chyba při tom měření je obrovská, takže potom nějaké jemné změny vyhodnotit spolehlivě nelze. Další metody určitě řada z vás zná analýzy letokruhů, kdy vlastně vyvrtáme jádro a podle šířky letokruhu můžeme hodnotit jak stav těch stromů, růst stromů, ale i klimat zpětně. Jenže to klima, co bylo dřív, už není takový klima, jak máme dnes. Takže my vidíme, jak ty stromy reagovaly v minulosti, ale to, co máme dneska, třeba těch 2015 až 2018, to je extrémní, ta variabilita je extrémní. Takže my vlastně nevíme, jestli na základě těch minulých dat můžeme prezentovat a predikovat ty reakce dnešní. A takže to, a navíc tím hodnotíme všechny vždycky jenom minulost, a ne současnost.
A pak existují další metody, jako izotopy uhlíku právě v těch letokruzích, ale ty zase slabě korelují s růstem. Jsou to dobré metody, ale úplně na takový systematický monitoring nejsou. Na úplně skvělé metody jsou různé detailní ekofyziologické metody pomocí měření průtoku vody v dřevinách. Nicméně je to extrémně drahé a extrémně fyzicky náročné jenom na tom pracovat, takže to je hezky omezené na 5-10 stromů a víc není možný. Takže nějaký systematický monitoring tady těmi metodami není možný. A právě naše řešení je založena není to, říkám, nová technologie, ale je to nová generace. Jsou tady ty automatické bodové dendrometry, které tady jsou v oboru ekofyziologie velice dlouho. Jsme byli extrémně drahé a často nespolehlivé, že jste za spoustu desítek tisíc pořídili přístroje, které vám za chvíli odumře v lese, protože máte to v lese, to je chvíli horko, zima. A tady ta nová generace je vlastně relativně levná, kolem 2000 za jeden kus oproti 15 tisíc v minulosti, ty ostatní. A jsou velice robustní, rychle se instalují. A právě tady jsou v prodeji jsou od minulého roku, takže to je celkem nová věc. Vypadají takhle, ten dendrometr se takhle připevní na strom a tam, jak vidíte tu pružinku, tak a ona měří velice jemně každých 15 minut tloušťkové změny kmene s přesností až 1 mikrometr. Takže vidíme denní dynamiku, tloušťkovou dynamiku těch stromů, to ještě ukážu. A součástí je i teploměr, takže máme ve stejném intervalu i měření teplot. A jak jsem říkal, jsou v prodeji roku 2020, jsou velice rychle se instalují, krásně se převáží a nemusíme, když takhle nastavíme a ten strom neroste nějak rychle, tak a 10 let na to nemusíme šáhnout. Samozřejmě kontrola je potřeba, ale je to velice praktické. A právě takže tohle jsme využili. A je to ten idea podle nás taková kombinace mezi tou extrémně přesnými ekofyziologickými metodami a extrémně hrubými a těmi vlastnickými metodami. Takže tak a můžeme. Takže takhle jsme vybrali jsme plochy. A tady vidíte tu síť, to je ta první fáze samozřejmě. A my víme, že my se snažíme zahrnout systematicky celou republiku, hlavní dřeviny. Ale postupně to budeme rozšiřovat. Víme, že to není. Prostě musíme něčím začít. Tady tohle ještě nikdo takové rozsahu nikdy nerealizoval. Takže my jsme takový průkopníci, pořád narážíme často na nějaké věci, které jsme nečekali, nemáme kde se inspirovat. Takže někdy to není tak rychle, jak bychom čekali, ale myslím si, že ten výsledek je dobrý. A když se podívám v rámci, když takhle vybereme to místo, tak tady v první fázi se zaměřujeme hlavně na hlavní druhy dřevin, které jsou dominantní v našich lesích, smrk, borovice, dub a buk. A dáváme vždycky 5 dendrometrů na jeden druh na plochu, aby jsme měli nějaké opakování v rámci plochy. A samozřejmě na plochách se provádí řada dalších měření vlhkosti, teplot, ale to už je zase něco jiného. Takže máme spoustu podkladových dát, děláme revize každé 2 roky, protože samozřejmě dochází někdy k poškození, ale relativně můžu říct, že poškození třeba zvěří nebo tak je velice malé procento, takže jsme celkem spokojení. A samozřejmě měříme, jak jsem říkal, další věci, ještě strukturu, aby jsme věděli, jak ty stromy jsou důležitý. Další, jak jsem říkal, ty problémy, takže my jsme začali vybírat tady ty dendrometry nebo budovat a to říct tím, že pak, když to měří každých 15 minut a máte jich stovky a tak dostanete obrovské množství dát, takže když to pak uděláme z toho graf, tak vznikne něco takového a nejenom jak to zpracovat, protože pořád jsou to pružinky, takže tam padne větvička, to se vychýlí, takže vám ty neumáte takový skoky a to je velice jemný, takže je potřeba ty data čistit a takhle obrovské množství data to neotevřete v běžném Excelu, třeba to neotevřete, protože máte miliony řádků obvykle. Takže jsme začali se k tomu ještě vyvíjet aplikaci a v programu AR, která bude veřejně dostupná, jako skript, který se otevře a interaktivně můžeme klikat a čistit ty data, sjednocovat, takže na tom taky pracujeme. To je ukázka právě z toho. A potom, když už ty data vyčistíme, tak taková ukázka, abyste měli představu, co z toho dostáváme. A tady je ukázka měřená vlhkost půdy, pak je tam modelučáru, je tam modelová. A tady máme data z jedné plochy na břízu, kde byla bříza, borovice lesní a smrk. A vidíme, tady to jsou hrubá data, která z těch dendrometrů. Když se takhle propojíme ve stejném období, tak vidíme, že vlastně takový ten pík v té půdní vlhkosti,
vlastně koreluje i s tloušťkovým růstem právě těch dřevin. Takže vidíme krásně, jak to propojení, takže vidíme krásně ty reakce těch stromů. A když to pak vlastně studáme třeba nějaké průměry a konfinanční intervaly, tak získáme takhle takovou křivku na druh. Můžeme pak vidíme najednou, že modrá borovice, vidíme, jak velice, jak je dole pod těmi ostatními dřevinami. Vůbec se jí nedařilo, když to bříza se smrkem rostly celkem pěkně. A pak to můžeme modelovat nějaké general additive models a další, takže to jsou takové výstupy, které z toho můžeme dostat, které nám lépe ukážou nějaké porovnání třeba mezi druhy, když se musíme podívat. A když pak se podíváme na ten detail, tam říkám, ono to ty čidla neukazují jenom růst, ale i stres suchem. On totiž ten strom, když každý den, má takové denní cykly, kdy přes den vlastně transpiruje a ztrácí vodu, on to bere z kmene, takže ten kmen se smršťuje a v noci to koření dočerpává, když netranspiruje. Takže to jsou tady ty denní křivky. A tady takový, a tady opravdu, to máte pro různý druhý. A právě když pak přijde to sucho, tak on to spotřebuje tu vodu, ale už nedočerpá. A takhle vlastně to jde klesá pořád dolů, tady máme pro různý druhý. Takže najednou tady vidíme, že ten strom začíná být stresovaný suchem. A právě podle toho rozdílu od té původní hodnoty vůči tomu smrštění, pak se hodnotí takzvaný vodní deficit toho stromu. A my vlastně vidíme jakoby v reálném čase, kdy ten strom vlastně byl stresovaný a do jaké míry. To je třeba důležité, ještě jenom bych to zmínil třeba pro smrk, který ono třeba ten stres suchem nemusí být velký, nemusí trvat dlouho, může být krátkový pokles, ale ten strom se z toho dostane. Vrátí se, dá se dorostne na růstu, se nepozná, ale třeba pro kůrovce, tak to oslabení je klíčový moment, když začne napadat ten smrk. A jakmile on už pak se z toho nedostane jednou. Takže my tady můžeme zachytit takový období, kdy řekneme, aha, pozor, tady ten smrk teďka začíná se smršťovat, teďka pozor, tady v této oblasti může, když přijde kůrovec, který v té populaci vždycky je, který v tom lese vždycky je, v nějaké malé populaci, takže to nám třeba, to je takový příklad. Tady je ukázka, my jsme tu si začali budovat v roce 2020, takže s tím, že první data bude mít až letos vlastně na podzim, s tím, že se nainstaluje, nicméně se nám podařilo něco nainstalovat včas, dost brzo, takže tady jsem udělal nějakou takovou ukázku, jenom data, abyste věděli, že to pak vyextrahujeme. Tady máme buk, dub, borovici a smrk a modré čáry jsou ty křivky jednotlivé, růstové jednotlivých stromů a červená je průměrná. Když se zase podíváme třeba, tady nám vidíme stav borovice, vždycky se hodně mluví o smrku, že odchází kam jiné, ale borovice to vidíme vůbec, když se podíváme ten přírůst, tak je velice, velice špatný. Takže, ale naopak třeba dub, to je za loňský rok 2020, tomu se velice dařilo. Takže tady můžeme říct, že třeba z hlediska produkce, vazby uhlíků a stability je ten dub vlastně jakoby nejlepší, zatím průměrně v české, té naší sítě. Aby to bylo jasnější, tak tady si můžeme vyextrahovat ty křivky a porovnat. To je vlastně to, co jste viděli, akorát aby to bylo přehlednější. Tak zase tady vidíme, že třeba dub rostl rychle, ale pak zpomalil, když to smrk to pak zase dohnal a skončili stejně tak fialovou barvou. Ale měli oba rychlejší, vyšší produkci, rychlejší růst než třeba buk a zejména ta borovice, která opravdu je v krizi celkem. A jak jsem říkal, tady jsou ještě taková jenom hrubá data, zase ten vodní deficit, když zase ty křivky, to nepůjdu do detailů, odečteme, tak získáme ten, o kolik se smršťoval ten kmen, ono se to liší podle druhu, podle anatomie dřeva, takže to smrštění u smrku bývá větší, ale neznamená to větší stres, takže to pak nějak standardizujeme. Ale co bych chtěl, aby se podívali, a na začátku 2020 bylo velké sucho ještě, hruba někdy do května. Tady vidíme, že ty stromy, třeba smrk, tady to je toto, čím vyšší hodnota, tím větší byl ten vodní stres. Vidíme třeba tady smrk, jak měl na začátku sezóny, kdy vlastně oni mají dočerpávat vodu, tak byl ve stresu suchem. Když to třeba u dubu, nic takového nemáme, já jsem to tady zvýraznil ještě. Takže to už nám třeba tyhle data nám to ukázali, které druhy byly ve stresu a které ne. To byl konec toho velkého sucha, který 2015. Takže to je taková ukázka, na čem pracujeme. A jenom takže ty závěry, budujeme tady tu monitorovací síť systematickou, chceme zahrnout hlavní dřeviny v České republice, samozřejmě soustředíme se i na vzácnější dřeviny, ale ty většinou netvoří celý porost, takže ty máme jednotlivě měřené. A my používáme k tomu právě ty nové generace těch dendrometrů, které jsou ta klíčová technologie. Není to nová technologie, ale je to taková jako upgradeovaná verze té starší technologie. A vy musíme samozřejmě to, jak jsem říkal, to zpracování dat. Spousta lidí má třeba ty dendrometry a i ty starší verze, ale nejde to zpracovat, protože to je obrovské množství dat. A jak jsem ukázal, ty data už teďka, když jsou to pilotní, tak už ukazují zajímavé věci, třeba důležité pro management lesa.
A právě my chceme, aby ta síť, samozřejmě je to spousta, má to, víme, že tam má ještě další spousta nedostatků a spousta věcí, na kterých musíme pracovat, ale je to první verze a myslím si, že už teďka je to jako dobrý a dáváte dobrý data a budeme to jenom zlepšila. Super. No, tak jo, já jsem ještě nepoděkoval. Je to obrovský, je to spousta práce všech těch týmů, takže jako to jen prezentuji, ale jako hlavní. Takže všem strašně moc musím děkovat a děkuji za pozornost. Děkuji za přednášku. Vidím tady dotazy, mám ještě pár minut, takže zohledňujete při designu rozmístění monitorovacích ploch lesnickou typologii nebo variabilitu podmínek řešíte jinak? No právě to je jedna z těch věcí, co ještě my se soustředíme na jako nějaké průměrné podmínky, jo? Protože my když teďka máme 105 ploch a 4 druhy, a když to rozdělíte, tak pak už máme, kdybychom toto stopu dávali a plus ještě na mořskou výšku, takže máme vždycky třeba smrk, já nevím, od 1100 metrů do 500 nad mořem, kde to jde prostě, abychom nic chávali, abychom mohli říct, hele, tady už je, tady ještě roste dobře, tady už ho nesázejte. Ale kdybychom do toho dali ještě typologii, tak by tam i tak ty kombinací množství strašně stouplo, takže ne, teďka ještě ne, ale do budoucna to budeme rozšiřovat právě na další hlavní typologický typy, no. Držíme takového průměru pro Českou republiku. Výborně. A další dotaz, jaká dřevina je v roce 2021 podle vašeho názoru nejvhodnější k výsadbě v České republice, pokud to jde, tak to obecně říci. Vy jste tam ty dřeviny zmiňoval, tak... Ten dub, jo. No. upřímně, ty lesy bychom mohli nechat zmlazovat sami. Oni nevždycky potřebují pomoc, ale když už tam budeme sázet něco, tak ten dub se ukazuje, že vlastně roste stejně rychle jak smrk, je odolný a sucho, dřevo je velice kvalitní, za druhé to dřevo je navíc hustší, takže při stejném objemu kmene váží do sebe víc uhlíku, takže i z hlediska carbon storage má vlastně jakoby lepší vlastnosti. A hlavně vůči tomu suchu, protože dneska představte si, že ten strom, když se pak kácí, těží, tak to je minimálně 80-90 let, takže on musí bez jakékoliv nějakého extrémního sucha vydržet takovou dobu, jinak je to vlastně na nic, to sázení. Takže potom ten dub vlastně s tím nemá problém, až ten smrk, představí si, že ve většině podmínek u nás v České republice, že by takhle dlouho vydržel bez nějakého většího sucha s klimatickou změnou, která se bude zhoršovat, ty sucha se zhoršují, teploty se zhoršují, tak si myslím, že... A zároveň paradoxně teďka narážíme na to, že buk začíná mít problémy jednotlivě a nevíme proč, a borovice jsem ukázal taky, takže ten dub je takový vítěz jednoznačný. Tak já se teda omlouvám, další dotaz už nestíháme, takže když tak, jestli by vás mohl potom někdo vyhledat, tak jestli se ještě zúčastníte programu dalšího. A já děkuju. A poprosím na scénu pana Lopota, který přednese přednášku místo pana Kuneše, který se nám bohužel omluvil. Takže já vás vítám a prosím vás o přednes vaší přednášky a obalování sadobního materiálu lesních dřevin. Zmačknout. A tímto systémem. Tak to se dozvíme. Děkuji. Dobrý den. Ivan Kuneš se mými ústy omlouvá za toto politování hodné nedopatření, kterému u něj dochází jednou, maximálně dvakrát za 10 let. Prostě mu do toho něco přišlo. Já doufám, že mu udělám velkou ostudu, protože já jsem strojař a mám tady v podstatě vysvětlit pozadí vzniku tohohle společného projektu. Když bych tedy vysvětlil ten název, já se k tomu pak doberu, tak ten vymyslel právě Ivan Kuneš. Snažíme se zlepšit podmínky pro sadební materiál lesních dřevin, tak, aby se snížila jeho mortalita a naopak zvýšila úspěšnost té nové výstavby v těch oblastech, kde ta obnova lesa samovolná má nějaký problémy. Takže tou motivací v podstatě bylo tomu
trošku pomoct. Česká zemědělská univerzita monitoruje ten vývoj kolem situace lesů v České republice asi dlouhodobě, takže přišla s nějakou myšlenkou, jak v podstatě zvýšit odolnost těch sazenic a zároveň nevytvářet příliš velkou ekologickou stopu nebo zátěž v místech těch předpěstování. Takže v podstatě tou motivací bylo zabezpečit vznik těch sazenic, které budou odolné v podmínkách extrémního sucha, špatně nasákavý půdy a pomoct té situaci tím, že budeme moct trošku touhletou cestou přinést změny do té druhové diverzity tím, že umožníme vlastně umístění nějakých druhů, který by měly problémy v určitých oblastech, aby se tam uchytili a mohl se projevit nějaký jejich pozitivní přínos. V podstatě, když jsme o tom začali debatovat kudy do toho, tak jsme vlastně chtěli doplnit, řekněme, to portfolio těch technologií, které se používají pro přípravu toho sadebního materiálu. V zásadě se jedná o materiál prostokořený, předpěstovávaný někde, který je výjímaný z těch prostor, kde se předpěstovává, což jsou zpravidla nějaké venkovní prostory, bezprostředně před tím umístěním do místa určení. A tam je podstatné omezení, že tohle lze provádět v době nějakého vegetačního klidu, aby se nějak snížila nějaká šoková reakce jaksi toho sadebního materiálu, která právě podstatně ovlivňuje tu jeho mortalitu. Tenhle problém s tou vysokou mortalitou toho sadebního materiálu odstraňuje zjevně ten krytokořený sadební nebo obalovaný sadební materiál, což je materiál předpěstovávaný v nějakých obalech. Ty obaly principiálně mohou být koncipovány jako neprorůstavý nebo prorůstavý. V případě, že z těch neprorůstavých, to je to černý nahoře, se používají nějaké plasty, takže ty sazenice je potřeba z toho vyjmout. V případě těch prorůstavých materiálů se to do místa určení vysazuje přímo v těch obalech. Smyslem toho je udržet ten kořenový systém v nějakém kořenovém balu, který bude dostatečně vlhký a tím se sníží jaksi ten povýsadbový šok a tedy se té sazenici pomůže. Vedle toho se do toho dá, řekněme, napustit řada nějakých prostředků podporujících růst a nebo zabraňujících nějakému napadání, nějakými škůdci. Na té fotce vpravo tam vidíte právě, jak vypadá ten kořenový systém toho obalovaného sedebního materiálu. Tohle to je teda vyjmutý z té neprorůstavé formy. Takže tam u těch neprorůstavých forem právě velmi záleží na době toho přepěstování, proto tam musí být velká škála těch velikostí, aby nedošlo k obtížně vratným změnám a deformacím v tom kořenovém systému, který potom vlastně ovlivňují další růst těch sazenic. My jsme se teda snažili si nějakým způsobem tohle vydefinovat, říct si pro a proti. Ty výhody a nevýhody toho obalovaného i toho prostokořeného materiálu jsou v zásadě, co se počtu týká, dost srovnatelný. Takže pro nás bylo potom zásadní zamyslet se nad tím, když budeme vyvíjet nějakou novou doplňkovou aditivní technologii tady pro tuhletu oblast, tak aby jsme, řekněme, minimalizovali zátěž nebo potom i promítnuto do nákladů nějaký té oblasti, kde se ten sadební materiál připravuje. To znamená, pro nás potom byly asi zásadní ty nevýhody, kde ten obalovaný materiál teda vyžaduje většinou investičně poměrně náročný zázemí a vykazuje značnou spotřebu vody, kterou neumí v podstatě jakoby nějak rozumně recyklovat.
A u toho prostokořeného materiálu jsme identifikovali takový tři nejvýraznější nevýhody, s tím, že asi zásadní byly pro nás ty dvě, teda nutnost vysazování v období vegetačního klidu, protože to velmi často spadá zrovna do období nějakého extrémního sucha. A potom tím pádem větší náchylnost k nějakému povýstavovému šoku. Takže teď se dostávám k tomu, jak jsem říkal, že Ivan vymyslel ten název, tak tady je to vysvětlený. V podstatě jsme se snažili si zmizet ty negativa a vyndat z toho to, co tyhle ty dvě technologie nabízí pozitivního. Takže jsme vzali tu sazeničku a rozhodli jsme se, že jí obalíme ty kořínky něčím, co udrží dlouhodobě, co vytvoří ten kořenový bal. Ten bal bude stabilní sám o sobě, to znamená, nebude sázet na to, že bude prorostlej tím kořenovým systémem a pomůže tu sazenici udržet v nějakém životaschopném stavu po delší dobu a tím teda snížit ty negativní dopady jednak toho transportu po vyjmutí třeba té prostokořenní sazenice po tu dobu, než dojde k té výstavbě a pak jí pomoct v tom místě určení. Takže proto ten postkont, je to jaksi obaleno dodatečně, tak ten název. Já představím krátce teda, v jakém stavu ten projekt je. Zase budu tak trochu jako tajemnej, páč, jaksi společnou radou jaksi patentových oddělení obou univerzit našich nemůžu zveřejnit podobu toho stroje, poněvadž ta technologie je opravdu nová a rádi bychom ji patentovali, takže bychom se dostali do konfliktu jaksi s podmínkama patentové přihlášky. Takže se omlouvám, bude to takový velmi obecný, ale snad se mi podaří, jak si to nějak vysvětlit, ten princip. Takže ten projekt má přijít s novou doplňkovou technologií, nemáme ambici, že bychom dokázali konkurovat velkým produkcím toho obalovaného sedmého materiálu, to ani nejde. Domníváme se teda, že to bude doplňková technologie použitá právě pro střední a menší školkaře, který si tím sníží tu mortalitu těch svých sazenic, což napomůže obnově těch lesů v místech, kde je to třeba, ale zároveň to může jim přinést nějakou výhodu potom ekonomickou. Takže cílem toho projektu je představení té technologie jako takový. Chceme teda vytvořit zařízení, který dokáže vsadit předpěstovanou sazenici do prorůstavého obalu, který bude plně odbouratelný. Využíváme odpadní papír, případně nějakou sukovinu, to znamená materiál, který se dále nezpracovává v papírnách, anebo který se recykluje druhotným zpracováním už použitých papírových obalů. Ta náplň, to znamená ta půda, kterou do toho využíváme, tak se liší podle druhu, tak aby to odpovídalo potřebám toho druhu, se kterým zrovna teda pracujeme. Ten projekt je psaný poměrně na dlouhou dobu, a to proto, že ty sazenice je potřeba nějakou dobu sledovat, protože při tom vtékání vlastně toho média, ve kterém ty sazenice jsou někam transportovaní a umístění v tom našem klínku, tak to může ovlivnit jaksi tvarování právě toho kořenového systému. Proto ten projekt bude trvat nějakou dobu. My jsme teďka ve fázi, kdy tu technologii v podstatě máme připravenou a probíhá nějaké její ladění tak, aby se dala ověřit v nějakém poloprovozu. Já jsem nezmínil, že součástí toho našeho týmu jsou tři školky, které jsou rozmístěny nebo byly vybrané a ta spolupráce byla navázaná tak, aby právě ta výstavba probíhala v nižších a středních polohách a ve středních a vyšších polohách. Aby jsme, řekněme, postihli právě ty oblasti, kde ten les potřebuje trochu pomoc. To jsme tady, pardon, jsme předbíhám. Tak a teďko vlastně by se to mělo přesunout k tomu testování právě těmi školkaři, kdy my pořád bojujeme s nějakými technologickými problémy, nicméně ta technologie jako taková u nás teda připravená, já tím vlastně role té naší univerzity v tom končí,
a začíná fáze té výsadby a toho testování. Takže projekt běží zatím podle předpokladů. Tady vidíte, to je v podstatě jediné, co jsem mohl ukázat, jak to vlastně vypadá. Takže smyslem je ochránit ten kořenový systém, systém toho, té sazenice. Vidíte, vlastně vzniklý ten kelímek a tu sazenici zasazenou v něm nějaký médiu. Důležitý je, že to vzniká všechno už na tu připravenou sazenici, takže ta technologie by k ní měla být pokud možno šetrná a vlastně celý ten obal toho kořenového systému vzniká potom nějakou už právě mokrou technologií, kdy se kontroluje jednak složení toho substrátu a jednak jeho vlhkost a potom právě se kontroluje tloušťka toho vznikajícího kelímku, aby to dobře prorůstalo. Ladíme různý zavíčkování, aby to udrželo v sobě tu váhu trochu díl. Takže to je všechno, co jsem k tomu měl. Děkuji za pozornost. Doufám, že bude nějak použitelný. Tak já taky děkuji za pozornost. Vidím, že nejsou dotazy, ale já bych jeden měla přesto, krátký. Chtěla bych se zeptat, vy jste tam popisoval ty materiály, z jakých vlastně to vyrábíte, nebo testujete, že to má být směs rašeliny a papíroviny. Plánujete, nebo jestli už s tím třeba počítáte s nějakými odpadními papírovými materiály, třeba jakoby nějakou recyklaci a podobně? To v podstatě tak probíhá. Jo, my se snažíme zpracovávat nějakou papírovou střiž a ten odpadní papír s tím, že narážíme na problém právě jaksi nestability vlastností toho papíru. To nám dělá velký problémy. A potom s takovou přidanou hodnotou této technologie měla být plná recirkulace té vody, protože aby ty média byly, řekněme, transportovatelné a na tu sazenici tak, že ovlivní ten kořenový systém co nejmí, potažmo nebudou ho aspoň poškozovat při tvorbě toho kelímku a to náplně to okolo toho kořenového systému, tak je potřeba to poměrně hodně ředit. Jo, takže my spoustu té vody odsajeme a máme mírný problém právě s tou recyklací, protože se nám v tom hromadí jaksi nějaký složky toho papíru, který znemožňuje opětovný použití té vody, ale existují technologie, které to dokážou, my to zatím řešíme filtrací, takže není to bezodpadový. Jo, ještě i po nás zůstává nějaký odpad, což jsou nějaké prostě jemné frakce té papíroviny. Jo. Ale na tom ještě zapracujeme a použijeme to také. Díky. Super, děkuju. Tak ještě jeden dotaz. Jsou vaše kelímky vytvořené pro použití jen v České republice, například z důvodu geografického umístění, anebo lze jejich recepturu upravit i pro jiné lokality v rámci Evropy? Tak mělo by to být uplatnitelný prakticky bez omezení. My teďka pracujeme se sukovinou a s vysloveně teda s tou papírovou střiží. Máme v plánu testovat nějakou kokosovou drť a podobné materiály, nějaký bambusový vlákninu a takovéhle věci. Takže já věřím tomu, že by to bylo rozšířitelné i mimo naše území. Výborně, tak já děkuji za dotazy, děkuji za přednášku. Tak a poprosím pana Hédla, který nám řekne něco o zachování a obnově ekosystému subalpinských trávníků. Tady vám předám mikrofon. Dobrý den, vás zdravím. Jsem Radim Hédl z Botanického ústavu Akademie věd. Děkuji za možnost zde představit jaksi první rok projektu podpořeného právě z programu Prostředí pro život Technologické agentury České republiky. Vidíte, že ten název je poměrně jako obskurní, nějaké subalpinské trávníky, obnova, zachování a podobně. Je to vlastně věc, se kterou se na nás přímo obrátil rezort životního prostředí, konkrétně asi tak před 2 lety za mnou zašel botanik ze zprávy Cháko Jeseníky Radek Štencl, známe se dlouhou dobu, tak se obrátil asi logicky na mě, protože víš, že děláme výzkum, teda jako základní výzkum, jestli bychom jim nepomohli vyřešit takový problém, který tam momentálně mají, o co vlastně jde.
Ty subalpinské trávníky vypadají takhle, vidíte v pozadí, asi možná rozeznáte praděť, že jo, tady ta plaň. Kdyby tam nebyl ten praděť, tak byste možná řekli, že to je nějaká maďarská pusta, ale ve skutečnosti je to vrchol vysoké hole, asi 1460 metrů nad mořem. Je to obecně považováno, že jo, za vlastně jako původní přírodu, to znamená taková jako kdyby subalpinská tundra jako nedotčená, kde jakýkoliv lidský vliv je v podstatě na škodu. Trošku to zpochybňuje možná tady ta betonová skruž, přesně nevím, na co tam je, asi někdo kopal vodu, nebo možná nějací geodeti potřebovali zaměřit vrchol, těžko říct, asi vrchol možná. Nicméně zblízka to vypadá takhle, čili v podstatě hustý porost hlavně dvou druhů trávy, nebo tam se omlouvám, kdo to zná, tak prostě Avena flexuosa, Festuca supina, dvě takové travičky, které tvoří takový v podstatě hustý jako filc, kterým vlastně nevidíte jako na půdu. Je tam hustá i stařina, třeba 10 cm a víc. Ty dvě trávy skoro nejdou rozeznat od sebe, jenom jaksi stupněm zeleně a možná potom jako na průřezu listu, aspoň takhle na první pohled. Jo. Tady to širokolistější je třeba nějaká ostřice nebo nějaké další druhy tam jsou. Opravdu se tady bavíme o biodiverzitě, protože jde o vlastně konkrétní druhy nějaké a o nějaké konkrétní biotopy, čili biotop A1, A1, A2 v pojetí katalogu biotopu České republiky, což je vlastně takový jako překlad jedné evropské směrnice o ochraně přírodních druhů a stanovišť, čili ochrana vlastně přírodních biotopů, ano. Je to jeden z těch biotopů, kde jsme zavázáni vlastně Evropské unii, jakožto členská země, zachovat jejich co nejpříznivější stav a zabránit jejich jaksi zhoršování toho stavu. Pořád to jako obcházím trošku, ještě možná bych ukázal jenom pro ukázku dva další druhy nějaké, které se tam vyskytují. Možná vám bude bližší komu ten motýl, to je prostě endemický podruh tady toho okáče menšího, se vyskytuje jen v jeseníkách, právě v těchto biotopech. Jo? Jo, tady je ta směrnice, kdybyste chtěli vidět přesně, o co jde. Takže tyto druhy se tam vyskytují a my jsme povinni, nebo zavázáni jsme, jak si zabezpečit jejich pokračování pro budoucí generace. No, ale jenom abyste viděli, že to prostředí není jen taková jako travnatá placka, takhle vypadají jeseníky třeba potom jako na horní hranice lesa, čili není to vůbec jako zdaleka homogenní prostředí. Abych učinil teda zadost nějakým formalitám, tak ten projekt se jmenuje Příčiny úpadku a systém účinné obnovy prioritních typů stanovišť subalpinských trávníků, ano, SUTR subalpinské trávníky. Letos jsme v prvním roce, máme řešitelské konzorcium tří institucí, kromě botanické ústavu ještě VUKOS a agrovýzkum Rapotin, místní vlastně zemědělský výzkumák, zabývají se tím také. Ale především teda naši uživatelé, konkrétně teda Ministerstvo životního prostředí a Agentura ochrany přírody a krajiny, právě ti se na nás s tím obrátili. Čili, jak říkám ještě jednou, je to v podstatě výzkum na zakázku z mého pohledu, ale velmi zajímavý. Takže cílem tohoto projektu je objasnit příčiny odumírání těch subalpinských trávníků a zajistit jejich obnovu právě kvůli tomu systému, kterýmu říkáme Natura 2000. Jako řešení volíme kombinaci různých přístupů odborných, prostě díváme se na to z mnoha různých stran, abychom testovali nějaké hypotézy, které máme jako v hlavě nebo třeba i na papíře, co by zatím mohlo být za tím odumíráním. To je taková jaksi proximátní vlastně aktivita, kterou děláme, potom nějaká taková, která by mohla navazovat na ten projekt, taková jistá vize. Právě v spolupráci s rezortem životního prostředí bychom rádi vytvořili nějakou aktualizovanou strategii péče o tyto cenné ekosystémy. Jak jsem říkal na začátku, aktuální strategie prostě zakonzervovat, nezasahovat do toho, nehospodařit a tak dále. On už si něco děje samozřejmě, čili možná to bude taková trošičku synergie mezi námi a zprávou Chákové jeseníky. A taky samozřejmě informační platforma, to z toho nějak vyplývá asi do budoucna, uvidíme. Vlastně tady si můžete přečíst ty přístupy k řešení, ty odborné, které my tam jaksi aplikujeme, čili monitorujeme observační záležitosti, díváme se, jak se to vyvíjí. Je tam taky terénní experiment, manipulujeme podmínky prostředí, abychom případně věděli, které zásahy nebo které typy managementu tam mohou pomoci k obnově těch trávníků. A také, co si myslím, že je docela zajímavý, aspoň teda pro mě, já to sám teda nedělám, kolegové to dělají, v podstatě jako výzkum historie dlouhodobého lidského vlivu v tomto prostředí.
No, vidíte, kde to je, Cháko Jeseník, to je vlastně mapka taková improvizovaná toho subalpinského bezlesí. Jinak Národní přírodní rezervace Praděd má přes 2000 hektarů, je to vlastně největší maloplošné chráněné území v České republice. Ta břidličná tam na to navazuje, takže vlastně celý ten komplex, nejen toho bezlesí, ale i jako lesů navazujících, je vlastně největší maloplošná rezervace u nás. Jo. Mohl by to být Národní park, ale odpor místních tomu zatím zabraňuje. Konečně vidíte, jak to teda vypadá v reálu. Prostě trávníky, které jsou plošně uschlé. To se tam objevilo zhruba před 10 lety poprvé a opravdu ochrana přírody s tím má problém, protože neví, co s tím. Je to vlastně výrazné zhoršení toho jejich stavu. A tady vidíte náš jako tým, jak se tam radí, čím by to asi tak mohlo být. Třeba vás samotně něco napadne, protože opravdu je to záhada. Jo, tady vidíte, jako něco, jo, prostě tam takhle hezky schne. Nemusí to být nutně jenom suchem. No, tady to vypadá ještě dost hůř, co? To je teda na Keprníku, to je boční jaksi taková větev Jeseníku, tam směrem severozápadním. Vzadu je kotlina vlastně Staroměstská, tady je krajský sněžník. Vidíte tam takovou podezřelou klec, kterou jsme tam letos instalovali, jsme tam vytáhli prostě kusy roxoru a vlastně vypadá to, že tady na tom Keprníku speciálně jeden z těch negativních vlivů je přemnožená zvěř, jelení a podobně. A ti to tam ještě disturbují, devastují prostě a takhle se snažíme prostě porovnáním oklecované a neoklecované plochy zjistit, jak moc to bude vadit. Tady vidíte takový podezřelý bílý objekt, to je vlastně cukrozová radimatu a můj předřečník, je to vlastně klimatické čidlo, kterým měříme teplotu, ne teda přírůst stromu, ale přímo teplotu právě v těch 15-minutových intervalech, vlastně stejný výrobce Tomst, já nevím, si můžeme tady říkat, dobře, prostě to, co se dneska v ekologii řeší, hlavně klimatická změna. Monitoring v našem pojetí botanickém znamená prostě nějaké trvalé plochy, které sledujeme opakovaně. My jsme navázali na právě na plochy monitoringu Natura 2000, čili už to má nějakou historii a můžeme se podívat, jak to se bude vyvíjet do budoucna. Kromě vegetace tam sledujeme třeba půdu nebo rozklad stařiny, to bude na nějakém dalším slajdu. Není tam vždycky hezké počasí, pochopitelně, jako v Jeseníkách. Zase vidíte tady to mikroklimatické čidlo, které nám pomůže vlastně detekovat, jestli náhodou ta vegetace nereaguje třeba na nějaké právě jako období sucha, třeba typicky, jo, proč to asi schne. Toto je teda terénní experiment, kdy máme takové vlastně latinský čtverec, 4x4 plochy, velikost myslím, že asi 20x20 metrů, to se tam opakuje celé 6x na třech lokalitách, vždycky v odumřelém trávníku a v živém, a aplikujeme tam jako zásah strhávání drnu, ku podivu teda až úplně jako na skoro skalní podklad, což mě teda trochu šokovalo, kolegové jako řekli, že tak dělají, tak dobře. Hnojí se to dusíkem, fosforem, což je taky jako faktor, který nějak samozřejmě koreluje s depozicí atmosférickou, že jo, která tam působí dlouhodobě. A třetí zásah je opalování, nechci říct vypalování, ale prostě to opalujeme trochu. Tak. Jo, toto jsou vlastně součást té observační části. Zakopáváme sáčky s celulózou nebo s biomasou těch dvou druhů trav a sledujeme vlastně rychlost rozkladu a zase se to dá vztáhnout k nějakým přírodním podmínkám, třeba jako periodě sucha nebo něčemu takovému, jestli nárůst tam třeba nehromadí biomasa a nemůže to mít nějaký vliv na právě dynamiku těch systémů ekologických. No a to, jak jsem říkal, ta třetí část, která je jako určitě taková největší detektivka, to je prostě paleoekologie, čili to je ve velké kotlině vyvrtaný profil asymetrový, jako humulit. Ekologie tam bude počítat pilová zrna, budou tam sledovat uhlíky, jako známku vypalování a tady ty věci, prostě minulou lidskou aktivitu, zaměřeno na minulou lidskou činnost. Tak. Protože člověk tam skutečně jako fungoval v tom území. To není jako, že bychom se teďka probudili a zjistili, to asi víme už nějakou dobu. Toto jsou základy takzvaného Tepfelhausu, myslím, se to jmenuje. Je to vlastně v Sedivku nad Malou Kotlinou, jestli tam někdo znáte, salaše velké, které tam měli cisterciáci z Velehradu, pak to nějak zaniklo. To je hrozně zajímavá část, to dělá kolega Sabo, historik, který zkoumá vlastně v archivech o tom, co o tom psali vlastně ti hospodáři v 19. století a ještě trochu dřív do 16. století, do minulosti se dá vysledovat. A není to jako asi tak, že prostě se tam hospodařilo, pak to upadlo, třeba kolem druhé světové války a pak se nic nedělo. Podle Petra Sabo je to tak, že opravdu ti pastevci tam chodili zřejmě opakovaně
a zkoušeli to. Třeba to nevyšlo, pak se tam zase vrátili. Prostě je to takové období spíš výkyvů, nebo jako jsou tam pozorovatelné v těch archivních materiálech výrazné výkyvy z hlediska jako snahy o třeba pasení krav tady v tomto území. Inspirovali se samozřejmě v Alpách, kde taky jako nevím, jako třeba jestli jsou, tam nejsou nějaké veliké výkyvy v tom, v historii tady toho hospodaření. Nicméně teda asi brzy budeme vědět i pro jeseníky. Toto je, možná poznáte, Velká Kotlina, jako jedno z nejcennějších území v České republice, v jeseníkách, ale taky v České republice. Mě tam teda zarazil tady ten zářez. No to je evidentně jako odvozní cesta, protože tam se v minulosti sekalo seno, že jo? Takže prostě jako... Prostě lidský vliv tam je vidět i takhle fyzicky po více, více než 100 letech určitě. No, tady je vlastně vidět, jak tam ta sukcese postoupila, to je mezi kotlí, mezi Velkou Malou Kotlinou, zarostlé kompletně borůvkou. Toto tam dělá teďka správa HKO, tam pracně křovino vyřezává tu borůvku, jako průběžně to opět zarůstá. No, asi nemusím možná dál komentovat. Tak. Zase klec a já bych vám rád poděkoval za pozornost a loučím se tady pohledem z Keprníku. Děkuju. Já vám děkuji za přednášku a máme dva dotazy. Můžeme je krásně zodpovědět, máme čas. Takže stává se, že v pracovní skupině zastávají kolegové tak rozdílné názory na důvody aktuálního stavu stanoviště, například vámi zmíněné uschání, že musíte počkat až na výsledek výzkumu, aby došlo ke shodě. No, výborná otázka, děkuji. Já si myslím, že ono to je tak, že my vlastně netušíme, proč to je. Takže máme nějaké možnosti, nad kterými debatujeme a je jako popravdě nikdo jako neví, jo, proč to je. Takže doufejme, že se nám to podaří objasnit, proč to je usychá a potom teda jak to obnovovat. Ale rozhodně to není tak, že bychom, jo, musíme počkat na výsledek, ale abychom došli ke shodě, ale bychom vůbec zjistili. Jo. A další dotaz. Probíral jste téma s týmem periglaciálních geomorfologů doktorem Křížkem a jeho kolegy z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy nebo s jinými odborníky na tříděné půdy? Třeba by mohli přispět s tím? Marka Křížka znám, samozřejmě taky Vaška Trema, lidi jako z okolí, že jo. Ne, probírali jsme to, mohli jsme samozřejmě, ale upřímně řečeno, nenapadlo mě to, že by vlastně tady ta glaciální morfologie půd mohla mít nějaký vliv. Jako, je to fakt záhada, jako v terénu, jako obvykle ekolog jde do terénu, jako empiricky se podívá, že jo, máme nějaké vlastně hypotézu a jako toto zrovna není jedna z hypotéz. Já teda možná bych mohl říct, jako co si já myslím. Já si myslím, že to je prostě výsledek dlouhodobé sukcese po opuštění hospodaření jako desítky let. Prostě ty trávníky nějak jako stárnou, pokračují. Pak dojde třeba k odumření nějakého klonu, že jo, té trávy, může to být na ploše třeba desítek metrů a můžou to samozřejmě jaksi nastartovat nebo jaksi způsobit potom jako nějaký ten spouštěč, třeba nějaké suší období v nějakém citlivém ročním období třeba takhle. To je moje taková asi nejžhavější hypotéza, proč se to děje. A jestli tomu napomůže té obnově nějaký typ hospodaření, no pravděpodobně ideálně by tam byl zavést pastvu a vypalování. Tak, ale to není reálný, protože to je všechno pufl. Jestli víte, co je to pufl, to je pozemky určené k plnění funkci lesa a lesníci to prostě nepřipustí. No tak pořád mám ještě stále čas, tak já ještě řeknu jeden dotaz. Jestli probíhala vlastně v minulosti na těchto místech pastva hospodářských zvířat, to souvisí s tím, co jste říkal, a pokud ano, není to třeba důvod, proč dochází k danému umírání? No já si myslím, ano, právě ta pastva tam byla jako intenzivní. Kdyby se tam nepáslo, tak to, pardon, já jsem to přeskočil asi omylem nějak. To nevadí. Je tam tento obrázek s tou borůvkou, jak tam zarůstá ta borůvka. To si myslím, že by takhle dopadlo, kdybychom pár desítek let to ještě nechali. Jo, děkuju moc. No, tam bylo to, jak se tam vysekává ta borůvka, toto. Takhle by to asi pěkně zarostlo a sublapínské trávníky by se změnily v borůvkoviště. Pravděpodobně. Když se bude pást, distribuovat odnímat ta biomasa, tak tam budou trávníky zpátky. Tam byly třeba obrovské porosty sasanky narcisokvěté, což je taková krásná jako sasanka. Jako fotky jsou z historie třeba kolem druhé světové války, takové úplně lány té sasanky. Prostě tam byla, protože se tam páslo. Čili to je taková v podstatě strategické rozhodnutí, jestli tam chceme jako opravdu nezasahovat jako divočinu, v podstatě změnu té biodiverzity, možná trošku nějakou ztrátu, anebo jestli o to budeme investovat a prostě dělám z toho takovou tu zahrádku. Tak já vám moc děkuji. Děkuji a vítám tady pana Musila,
který nám řekne něco o optimalizaci managementu rybničních lokalit směřujících zachování biodiverzity v podmínkách klimatických změn, takže se od lesa dostaneme k vodě. Děkuji. Dostaneme k rybničnímu biotopu, k mokřadním lokalitám. Prosím, spuštěj. Ne, přestávka ne. Děkuji za slovo. Moje jméno je tedy Petr Musil, pracuji na Fakultě životního prostředí České zemědělské univerzity a budu tady povídat o našem projektu v rámci programu Prostředí pro život, který jsme nazvali krásně Duck Limits a ten název dlouhý, ten jmen uveden, byl už tady řešen. Na úvod mého povídání, ten úvod byl takový trošku širší, se zmíním, proč vlastně se zabývat rybníky, co vlastně se na nich děje a proč vlastně jsme přišli s tímto návrhem projektu, který nyní realizujeme. Rybníky zřejmě znáte, nicméně je třeba zmínit, že jsou to umělé vodní nádrže, budované v naší krajině již po středověku a v podstatě představují takový jeden z nejrozšířenějších typů mokřadů u nás. Máme jich poměrně hodně, máme jich asi 22 tisíc, pokrývají zhruba 52 tisíc hektarů po celé republice. Dále je třeba si uvědomit, že ty rybníky nevznikly náhodně, vznikly tam, kde předtím byly jiné mokřadní lokality, které vlastně tím zanikly. Byly zaplaveny mokré louky, rašeliniště, různé biotopy podél zápalové zóně potoků, řek a podobně. A tím pádem ty rybníky vlastně vytvořily taková refugia pro ty mokřadní společenstva. V současné době ty rybníky můžeme charakterizovat jako mělké eutrofní nádrže s dostatkem živin. Samotné obhospodařování rybníků je nedílná součást naší historie a vůbec historie péče o středoevropskou krajinu. Přitom v té historii spoustu věcí zůstává zachováno. Když se podíváme na historickou rytinu výlovu rybníka v 16. století a na fotografii za současné doby, vidíme mnoho podobného. Rybníky se loví tím způsobem, že se sníží vodní hladina, rybáři musí do vody, používají sítě, loví v takzvaném lovišti, materiál samozřejmě je jiný. Dneska mají neoprenové boty, kdysi měly kožené, sítě jsou dneska neonové, kdysi byly ručně pletené a podobně. Nicméně tedy způsob toho hospodaření je do značné míry stejný. Co je určující pro hospodaření na našich rybníkách a co má určující vliv na biodiverzitu? To je to komerční využití a zaměření především na produkci kapra. Kapr tvoří asi 88% ryb v rybníkách, dále je následován některými bíložravými druhy pocházejícími z východní Asie, jako je amur nebo tlustolobik. Domácí středoevropskou rybou je lín a v menším množství se vyskytují dravé druhy ryb, jako štika, sandát nebo okoun, o kterých ještě bude řeč. Rybníky jsou vystaveny masivní eutrofizaci, masivním přísunu živin, jednak z důvodu přímého hospodaření. Tato fotka ukazuje rybník Schwarzenberg na Třeboňsku, kde na jaře celé toto množství hnoje zmizí v tom rybníku a nejen tato jedna loď, ale těch lodí bude v průběhu toho jara ještě více. Dalším zdrojem živin je eutrofizace okolní krajiny. Okolní louky, pole jsou také intenzivně hnojeny, jak vidíme tady. Čili rybáři popravu poukazují na to, že ten přísun živin není jen kvůli rybářskému hospodaření, ale že přichází i z zemědělské krajiny. Ten přísun živin začal vlastně na konci 19. století a vyvrcholil po druhé světové válce a pokračuje do současnosti. Dolní graf z jedné publikované práce ukazuje koncentraci dusíku v fosforu a červeně potom je tam ta čára ukazující nárůst produkce ryb. Smyslem toho hnojení bylo stimulovat vyšší produkci ryb, tím, že se stimulovala produkce fytoplanktonu, který ale je potravou pro zooplankton a ten zooplankton pak teda žerou ryby. K čemu došlo? Ten vyžírací tlak ryb roste v posledních desetiletích nebo rostl a klesá hustota zooplanktonu bentinských organismů a klesá také průhlednost vody. Tam dochází k tomu, že dochází ke kompetici o potravu mezi třeba rybami a ptáky. Jednak přímé kompetici a jednak k tomu, že v té zakalené vodě s nízkou průhledností ty ptáci vlastně potravu hledají obtížně. Tím se dostáváme k těm ptákům. Ptáci představují vrcholovou složku potravních řetězců a
rybníky představují nejvýznamnější lokalitu pro hnízdění a migraci vodních ptáků v kontextu celé České republiky. Přitom vodní ptáci nejsou zdaleka jednotvárnou skupinou. Vidíte tady několik zástupců lišících se velikostí, tvarem těla, potravou, způsobem hnízdění, migrační strategií a tak dále. Další zajímavá vlastnost nebo rys vodních ptáků je velká dynamika. Samozřejmě oni umí lítat, takže se mohou přesunovat. A máme u nich dobře dokumentované rozsáhlé změny areálu. Na tomto slajdu máte zmíněné druhy, které se v průběhu posledních zhruba 150 let u nás rozšířily a které dokonce začaly nově hnízdit. Ono to vlastně vybočuje z toho konceptu očekávání globálního oteplování, vlivu globálního oteplování či očekávání toho, že se k nám budou šířit jižní druhy. Ne, v tom seznamu těch nových druhů najdete jak druhy, které přišly z jihu, tak druhy, které přišly ze severu. Prostě využili tu potravní nabídku, která v těch rybníkách je. Konkrétně dva druhy potápivých kachen polák, ochlačka polák velký, u nás začaly hnízdit masivně v průběhu 20. století a ten graf z historické publikace z 80. let ukazuje, jak rychlý byl jejich nárůst. Jak byl rychlý ten nárůst, tak ale potom byl rychlý i pokles. Na horním grafu vidíte pokles celkové početnosti vodních ptáků na 273 rybnících, které jsme analyzovali, a zjistili jsme, že tam došlo za těch 40 let k poklesu na 25% původní početnosti. Čili 75% jedinců jsme vlastně ztratili. Mluví se o úbytku třeba polních ptáků, jsou o tom různé zprávy i v denním tisku a v masových médiích, ale tohle ten úbytek je mnohem výraznější. Koresponduje třeba s velkým úbytkem hmyzu, který se udává v některých studiích. Dále je postižena většina druhů. Tady v tom dolním koláčovém grafu jsou červeně znázorněni ubývajících druhů, kterých je asi 60%, a jenom 25% druhů nám přibývá. No a samozřejmě můžeme si ukázat jednotlivé ty změny. Tady máme 4 nejhodnější druhy kachen, zeleně kachnu divokou, červeně poláka velkého, žlutě kopřivku, modře poláka chochovačku. Vidíte, že ten úbytek u některých druhů jde na 15%, ta kachna divoká je na tom vlastně jak však ještě nejlépe. Ale jsou ještě i horší případy. Potápka černokrká, takový to krásný druh ptáka, kdy se poměrně početný naší krajině se nakonec dostal na téměř 1% původního stavu, a nebo méně než 1% původního stavu, a mluvíme téměř o zániku hnízdní populace. To samozřejmě souvisí s tím, že ty potápky hnízdí také v koloních racků chechtavých, také ty rackové ubývají. V současné době jsme někde na 10% stavu, který tady byl přes 40 lety. Je to důsledku patrně změny potravní nabídky, ale i v důsledku zániku hnízdních biotopů, například ošicových stoliček, jako vidíte na tom horním malém obrázku. Nás samozřejmě zajímalo, ukazoval jsem tam ten obrázek, že vodní ptáci se liší jednotlivé druhy v mnoha aspektech. Zajímalo nás, které ty druhové charakteristiky, nebo jak se dneska říká traity, mohou být zodpovědné za to, že některé druhy ubývají, některé přibývají. Jednoduše lze říci, že druhy jako třeba husa velká, které jsou bíložraví, u nás přibývají. Přibývá třeba zrzolávka, rudozoba, ale všechny ty druhy, které máme tady pod tou čarou, které jsou tady červeně uvedeny, mají společnou potravní specializaci, a to sice, že jsou vázané na potravě živočišné, na bentických organismech, které žijou ve dně, anebo na různých jiných vodních bezobratlých. A ty druhy právě ubývají, protože v důsledku konkurence s tím kaprem tam tu potravu nenacházejí a navíc nenacházejí v té zakalené vodě, jak jsem o tom mluvil. To byly ty východiska, které nás vedly k podání návrhu o ten projekt, návrhu projektu, který jsme začali realizovat v loňském roce. Ten projekt by měl víc metodiky monitoringu těch ptáků, jak sledovat ten dopad, který na ně má to rybniční hospodaření, a na základě těch údajů z toho sledování navrhnout, jak by ten optimální management měl vypadat. Ty dvě certifikované metodiky jsou základními výstupy toho projektu, k některým dalším výstupům se dostanu za chvíli. My se zaměřujeme především na potápivé kachny.
Není to z toho důvodu, že by se nám líbily, to tam třeba možná také může být, ale z toho důvodu, že v době rozmnožování zejména všechny tyto druhy jsou závislé na čistotě vody, na přítomnosti bentických organismů ve vodě a tak dále. Čili nám vlastně indikují kvalitu toho ekosystému. Zajímá nás tedy, jak by měl být obhospodařován rybník tak, aby umožnil rozmnožování těch úspěšné rozmnožování těch druhů. Takže vycházíme z té metodiky monitoringu. My chceme tu metodiku dokončit samozřejmě na konci toho projektu, máme tam určité postupné kroky a chceme ji opřít nikoliv o naše úvahy nebo zkušenosti, ale o určité publikované články, některé z nich už jsou publikované, některé připravujeme, jejich předběžné nebo finální názvy, tady máte uvedení, zaměřujeme se na to, kdy ty jednotlivé druhy sčítat, jak se vypořádat s rozdílným zastoupením samců, samic, jak se vypořádat s rozdílným příletem jednotlivých druhů, jestli nám může stačit jedna kontrola k tomu, aby jsme něco zjistili, jak se vyrovnáváme s načasováním hnízdění a tak dále. Abych to uvedl na konkrétním případě, ptáci se u nás čítají poměrně dlouho na celém světě, nicméně jejich populace v evropském kontextu jsou vystaveny různým vlivům a můžeme dokumentovat třeba tady Poláka velkého, kachní druh, který u nás hnízdí už od 19. století a postupně teda intenzivně přibýval. A když se podíváme na modrou čáru, která nám ukazuje celkovou početnost, tak si řekneme, ano, ten druh přibývá i celkově. Když se ale podíváme na červenou čáru, tak zjistíme, že přibývá počet samců, zatímco počet samic, to je tady černě, což je ta efektivní složka populace, protože jenom ty samice snášejí vejce, že? Tak to nám vlastně ubývá. A to se projevuje i na té zelené čáře, to je počet rodinek, čili počet samic, která vodí mláďata, což je tady ukázáno na tom obrázku. To znamená, že bez znalosti struktury té populace a jejího monitoringu vlastně nemůžeme říct, jaký vliv má ten stav toho rybníka nebo rybniční soustavy na úspěšnost reprodukční, na reprodukční úspěšnost. Ta druhá metodika, ta, která z toho bude vycházet, potom bude metodika toho oblastního návrhu managementu rybníků, tak, aby umožnil to úspěšné rozmnožování těch ptáků, jak, která bude zaměřena jak na management rybích obsádek, tak na management třeba vegetačního pokryvu, vytvoření určitých antipredačních lokalit, které by zabránily třeba predaci některými druhy. A zase tam máme uvedeny články, které bychom chtěli publikovat v odborném tisku, které by nám zajistily tak svým způsobem mezinárodní revizi nebo mezinárodní kontrolu těch našich poznatků. Příklad toho, že ty rybníky i v naší krajině lze obhospodařovat tak, že ty ptáci se tam dokážou udržet, bych chtěl uvést na několika dalších snímcích. V rámci našeho projektu jsme vyhodnocovali data z rybníku Rod, který leží na Třeboňsku. Ten rybník máme tady na tomto obrázku. Je to rybník obklopený hrázemi, ale s poměrně bohatým litorálem. V letech 2014 až 2020 tam byla nasazena alternativní obsádka. Klasická obsádka je tvořená kaprem, který zlikviduje velký zooplankton, zůstává tam jen drobný zooplankton a je tam velký rozvoj planktonní řas, ten rybník je takto zelený. Pokud tam ale dáme dravou rybu, tak tam ten velký zooplankton přežije, naopak ta dravá ryba jako candát zlikviduje menší druhy ryb a ta voda zůstává čistá. A to je právě to, k čemu některých letech na tom Rodu docházelo. Samozřejmě bojujeme tam i s takovými věcmi jako s výskytem střevličky východní pseudorozbora parva, což je taková malá rybka, která také způsobí určitý vyžírací tlak, takže jsme tam měli různé scénáře, rybí obsádky, vysoká hustota kapra, nižší hustota kapra, jenom candát a lín a jenom candát, lín a střevlička. Zastoupení těch scénářů je tady reprezentováno těma různými kolečky, sloupce pak ukazují, v jakém poměru tam ty jednotlivé druhy byly. Jaký vliv to měl na biodiverzitu? Můžeme porovnat se podívat třeba na počet druhů, což je takový určitý ukazatel té diverzity. Dlouhodobě na tom rybníku ten počet druhů klesá. Nicméně
v těch letech, kdy tam byly ty zelené, černé nebo hnědé scénáře, čili ta nižší rybí obsádka nebo bezkaprová obsádka, tak počet druhů byl vyšší než v těch letech předchozích. Čili alternativní rybí obsádka přispěla k zvýšení diverzity. Jak jsem říkal, nás zajímá, jaký vliv to má na reprodukční úspěšnost, konkrétně těch potápivých kachen a opět v těch alternativních letech zbarvených tady zeleně, černě, hnědě, počet rodinek, čili takovýchto samic vodících mláďata tam byly vyšší než v těch předchozích letech. Ten rybník Rot má asi 22 hektarů vodní plochy. Ty rybníky, které sledujeme na Třeboňsku v rámci tohoto projektu a v rámci některých předchozích studií, mají rozlohu asi 5000 hektarů a přesto na tom rybníku Rot třeba v roce 2020 bylo 37 až 66% rodinek jednotlivých druhů. Čili dá se říct, že u některých i běžných druhů naprostá většina těch samic byla právě na tohletom rybníku. To ovšem sebou nese určité riziko, takže třeba vidíte, že tam ty samice i hnízdějí a že v některých letech, třeba tady v tom červeně vybarveném roce 2019, dochází k tomu, že se tam doplaví rodinka divokých prasat a dokáže ty hnízda likvidovat. Co se nás samozřejmě vede k tomu, že sice víme, jak ty rybníky připravit, ale zároveň docházíme k názoru, že nepotřebujeme jeden rybník s optimálním managementem, ale potřebujeme určitou síť v hodném rozmístění v krajině. Čili to je zhruba všechno, můžu tedy shrnout to, že ty rybníky mají skutečně staletou tradici, jejich hospodařování dochází k dramatickému progresu početnosti a náš projekt byl vlastně zaměřený na to, aby jsme to svým způsobem zvrátili. Začínáme vidět, jak teď je jenom otázka skloubit všechny ty vlivy, které tam jsou, kterými jsou vliv rybí obsádky, ale vliv třeba i té predace, jak jsem o tom mluvil. Děkuji za pozornost, to je ode mě všechno. Děkuji. Máme tady připravené hodně dotazů, takže já je budu postupně číst. Konzultujete během projektu i přímo s rybáři, respektive těmi, kdo do rybnících hospodaří? Konzultujeme vlastně tím, že se tam pohybujeme v tom terénu, jsme s těmi rybáři v denním kontaktu prakticky. Navíc na tom rybníku, co jsem asi zapomněl říct, který jsem tam uváděl jako příklad, ta alternativní obsádka není nasazena jaksi proti vůli rybářů. Ten rybník je v soukromém vlastnictví a rybáři dostávají kompenzaci, a tu kompenzaci, kterou dostávají, když se k tomu přičte ještě ten výnos těch ryb, které tam přesto chovají, tak nakonec se dostávají do vyšších zisků, než byly před začátkem té alternativní obsádky. Výborně, děkuji. Další dotaz. Jak vidíte budoucnost ohledně hospodářství těch rybníků? Možná ta budoucnost v případě, že budeme chtít omezení hospodaření na těch privátních rybnících musí být jedině doprovázena nějakými kompenzacemi, ale ty kompenzace nejsou zdaleka v takové míře, jako třeba kompenzace do zemědělské výroby. Ale řada těch rybníků je ve vlastnictví agentury ochrany přírody a je jenom otázka, jakým způsobem se agentura bude nastavovat třeba podmínky pro nájmu, že v tom je taky určitá rezerva. Tyhle ty rybníky, na kterých my většinou pracujeme, jsou privátní, protože na Třeboňsku, přestože ty rybníky jsou i v rezervacích, byly privatizovány ještě před akceptováním zákona číslo 114, takže tam vlastně došlo k té situaci, že ty rybníky mohly být privatizovány. Tak, další dotaz. Pokud je vnos živin natolik velký z externího prostředí, ze zemědělství a podobně, co vede k rybáře k dalšímu přímému přehlňování, když už je to ke škodě celému ekosystému, včetně kapru? Děkuji za dotaz, měli bychom se jich zeptat. Řada rybářů, kteří se pohybují v té krajině a kteří mají jaksi nějaké základní biologické nebo ekologické vzdělání, tohle to samozřejmě vědějí. Velice rádi se s váma o tom popovídají, jak na hrázi rybníka, tak případně někde u piva. A následně toho samého rybáře potkáte s tou lodičkou, s tím hnojem a řekne, no když jsem to loni hnojil, já letos musím taky, abych nedostal prémie. No. Je to tradice a v tom rybářství se používají některé tradiční postupy přesto, že ten, kdo je aplikuje, ví, že asi nejsou správní.
Je to všechno na i propagaci těch poznatků a komunikaci s těma lidmi. Je to vřejmě na ta změna myšlení je jaksi na delší běh, než jako máme teďka před sebou pár let. Tak a poslední dotaz. Je mezi vodními ptáky na vámi sledovaných lokalitách i druh, který je tak konkurenčně silný, že svým výskytem škodí všem ostatním? Konkurence by musela být o potravu. Žádný ten druh nedokáže vyžírat tu potravu, ta tam zůstává tak, aby konkuroval těm ostatním. Ale otázka je to vlastně správná. Ukazoval jsem, že bíložravé druhy ryb, ptáků vlastně profitují. Že těm nevadí ten způsob hospodaření. Dokážou se živit na rostlinách, případně v okolní krajině. Konkrétně husa velká, labuť velká, tyhle ty dva druhy. A pokud jich někde na rybníce máme hodně, tak ne tím, že by byla konkurence o potravu, ale už tím, že odpočívají na rybničních ostrovcích, že tam chodí, užírají tu vegetaci, tak vlastně a zároveň tam přidávají ten trus, čili dále zvyšují tu eutrofizaci, tak vlastně ubírají to vodní to prohnízdní prostředí proti některým druhy. Takže ty bíložravý druhy profitují ze stavu těch rybníků, profitují z ochrany v rámci celé Evropy a to trošičku tlačí dolů ještě ty populace těch jiných druhů dále. Čili skutečně taková interakce tam je a je to věc, na kterou tak přicházíme v posledních letech, že by tohle to mohlo fungovat a zatím to moc není známo. Zajímavé, děkuji vám za odpovědi. Děkuji za dotaz. Tak aktuálně vyhlašujeme přestávku. 20 minutovou sejdeme se zde zase ve 16:00. Děkuji, budu se těšit.